No, takže ahoj, já vás vítám u mýho dalšího videa, já jsem San a dneska to, jak jste určitě už z názvu poznali, bude Minecraft Hardcore. Chtěl bych to udělat něco jako má youtuber Luny, dám vám ho do popisku, nebo nevím, jestli se přesně jmenoval Luny, ale chápeme se. A je to na Java edici, mám na instalovaný Optifine, což je... A to je, no, prostě, bude prostě jenom hardcore, umřu, papa svět, můžu maximálně smazat a spectatit mě, asi. Samozřejmě, pokud si změním game mode, tak... se vrátím, ale to. A jinak dneska v 17:00 bych chtěl udělat live stream ze tady z toho prostě hardcoreu a normálně budeme hrát já mám zaplay auto jump. Tak. Ale jak jsem tam viděl ten ten mezobiom, tak tam bych si chtěl udělat barák. Tak dřeva. Takže si myslím, že můžu jít. Jsem asi. Jo, hlínu jsem si mohl vzít nějakou. Ať mám aspoň nějaký stan tam. No, takže... prostě hardcore snad zná každej. Je to prostě hardcore. No, ale kdybych se chtěl tak zabydlet. Já bych chtěl se zabydlet někde tam. Jako jsou takový ty... v Mesabámu takový ty gigantický, jakoby strmý hory. Určitě víte. A... no, a jinak víte, že... Mesabiom je jeden z nejvzácnějších biomů. Já se spawnu a je hned vedle mě. No. Takže to bude asi taková trošku delší série. Nevím. Další série a bude to mít 22 díly. Ne. Ale určitě tak. Co je tady nejlepší? Tak prostě, že jsem na Javadice můžu udělat. No. Tak sice teď to nebude asi nějak moc prostříhaný. To mám to risknout. Já to nechci riskovat, já to radši udělám takhle, až tady to skončím. To by byla teda dlouhá série, no. Hned v prvním díle. Oh, hell no. Tak... snad to najdem, no. Někam víš? Nic tady nevidím. Nevidím tady, když to přibližu. A render distance mám nějak...
No to je jedno, to co udělám potom. Lidi, takže... Ale... Tak... Protože já nemůžu najít, že jo... To, co chci najít, takže... Včera jsem vás viděl u tohohle videa, nezapomeň... Ne, já se zradu. Prostě nic tady nevidím. A mě už za chvilku dojde hunger, abych asi neměl sprintovat. Já nemám žádný jídlo. Tak. Já se půjdu sem. Rovnou irony. No, takže udělám si takhle. Kompáč. Tak. Raz, dva, tři. Já nemám nic, já nemám. O, rovnou goldy. Udá se tím, že jsme v tomhle boju. No. Getting an upgrade. Yes, on je tam. Tak radši to udělám tak, že... Natěžíme tady. A už nemůžu sprintovat. Dva. No, pokud nemůže sprintovat, je to ještě v pohodě. Pokud už se nemůžu, pokud prosím tě, pokud já se neumím vymáčnout, pokud nic nemám a umírám hlady, tak to už v pohodě není. Já se budu mít ten nejdůležitější item. Nejdůležitější item, který musí mít každý. Motika! To je ten item, který potřebuje každý mít. Dva. Tak. To už to bude 10 minut, co natáčím. A neudělali jsme nic. V podstatě. A to video má mít 10 minut. Takže... livestream bude těch 17 minut a budem tam zkoušet najít nějaký barák, jídla, tyhle ty věci. Jasně. A tady vidím něco. Ahoj. Ježiš, museli tenhle ten... Museli to v 1.9 se tak podělat. Ten combat update, ten ne. No, ale já jsem tam viděl železo, takže tam asi budu muset. Ale zase já nemám srdíčka. A kde jsou? Já se sem nechci moc vrhat takhle. Pokud se despawnuju, tak je to v pohodě, ale... jo. Takže tady se zakopem. Já vím, že teď nic nevidíte, ale udělám si torčky. Tak video už
jako už bude končit, jako to jako mrtě rychle. Takže... Dobrý den. Ale udělám to nějak, aby šlo vidět takhle. Takže, no. Takže rád jsem vás viděl u tohohle videa, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. No, a tím pádem, ahuj!